Dominik. Tio. Podľa môjho názoru je Dominik. Dominik. Co bych o něm mohol povědět? No. Popsal bych ho asi dvěma slovy. A prostě za mě si... Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska to vlastně není live stream, i když to tak vypadá, ale live stream to není. Dneska to bude vyjádření k mému dokumentu My 18 Years Documentary plus poděkování a řeknu si nějaký prostě negativa toho dokumentu, pozitiva podle vás, podle mě negativa, podle mě pozitiva toho dokumentu a tak dále. Natáčím to už poměrně večer, jsem poměrně unavený, že se omlouvám za ten unavený hlas. A není to live stream, kámo. Hlavně to není live stream. Ale webka tu je, abyste viděli moje reakce na to, co jste k tomu řekli, neřekli. A tak dále, takže se na to mrknem. Jo, doufám, že všechno jede. Dobrý, nevidíte moji snoubenku, ale to je vedlejší. Takže, OK, tady jsem si všiml, že 4 lajky, 2 dislajky, za to moc díky. A tady mají ty dokumentary, má neuvěřitelný, ale fakt neuvěřitelný. Za týden, za pouhej týden, má 379 sledujících, což je šílený. Pokud to všechno vyjde, tak do měsíce je tam 500 až 600 sledujících, což je jen halus. A do roka by tam mohlo být přes tisícovku, což je úžasný. Třeba já nevím, 1500, 1600. Je úžasný úspěch mýho kanálu. Co se týče odběratelů, tak pokud vím, tak mi přibyli dva nový odběratele z 327 na 329. Nebo dokonce z 326 na 329, ale myslím, že z 327 na 329, což je super, za chvilku máme 330, super. Takže ta. Teď si něco teda řekneme, koukne se na komentáře, na ty jsem jako vůbec nekoukal, jenom tak trošku. A tak. Je to konec, tady končí moje story, ne. Ne, tady končí moje story, ne. Takže. Od kameramana, to mám tady yes, mega se nám to povedlo, pane. Je, yes, souhlasím, kamera je super, původně to mělo být ve 4K, ale můj komp z toho umíral, takže bohužel ne. Ty vole, co to tady, kámo, co se mám, já mám tady nějaký ass, ty vole. Já mám tady nějaký kozy ass, doufám, že mi to nezablokuju, kámo. Yes, mega se nám to povedlo, pane. Yes, souhlasím. Souhlasím, bráško. Tady u Gora už jste vlastně viděli. Jestli vlastně mnáško. A je to tu ještě 10 hodin. To psal vlastně před tím týdnem, kdy bylo 10 hodin do premiéry. Já napsal po 3 hodinách přesně tak. Je to tu a už jen 7 hodin. To už zbývalo jenom 7 hodin do premiéry. Tady Marek Loukota. Člověče, výborně. Skvělá práce a ten konečný proslov. Well done. Díky strašně moc, tuto komentáře si velmi cením. Sorry, mám ještě trochu rýmu a kašel a hleny.
Výborná práce, neřekl bych, že ten dokument je vyloženě výborný, je prostě amatérský, skvělá práce, taky neřekl bych, že to za skvělá práce, prostě nějaká práce a to byla, nice, ok. A ten konečně proslul well done, byl upřímný od srdce, takže. Cyrex.cz napsal jenom, dobrá práce, vysmátej smiley, díky moc, tady asi není co, jak bych to víc rozvinul. A tady to komentovala moje snoubenka, což je super. Tak tenhle dokument je fakt bomba. Díky moc. To, co tam lidi povídají, je něco pěkného. Souhlasím, to, co tam řekli. Úžasný, nejvíc upřímný názor je za mě od Tomáše Posoli. Takže díky moc. A od Flotina. Moc se ti to povedlo, díky moc. Pokračuj dál v YouTube, to mám teda kurva v plánu. A v posilování to mám ještě víc kurva v plánu. Moc ti to jde, jsi super kluk, děkuju moc, lásko. Miluji tě neskutečně moc. Já tebe taky zlatíčo, můj nejkrásnější a nejúžasnější a nejdražší a nejnadrženější a nevím jak. Víc než cokoliv video ve vesmíru tě miluji. Miluji tě neskutečně moc. Já tebe taky víc než cokoliv jiné ve vesmíru a jen tak dál, tohle je skvělý člověk. Skvělý člověk, nevím, jsem svůj, takže... Jestli se skvělej, to určitě vy, co já vím. Všichni dejte like. Nemusíte, ale pokud chcete, můžete dokument podpořit. A odběr, samozřejmě taky nemusíte, taky budu rád za odběr, takže. Martin Kobylka, Dominiku, výborná práce. Smiley face. D. Petr se musel ozvat, kámo. Děkuju moc, Martine, nemyslím si, že je to výborná práce, ale díky moc. Tady Petr odpověděl, a já co? Ty si udělal úžasnou práci. Ty si udělal úžasné záběry dokument mého dokumentu My 18 Years Documentary. Tak, to by bylo. Takže jsme se koukli na YouTube, na naše komentáře, na to, jaký to má úspěch, takže bomba. Tady v popisku máte něco o dokumentu. Tady máte něco dalšího prostě. Tak, teď už tady máme názory od soukromých lidí, tady mám od jedný z mých nejlepších kamarádek a od bývalý spolužačky názor. A ahoj, viděla jsem, moc pěkné, jsem na tebe pyšná, děkuju moc. To mě velmi potěšilo a díky moc za úžasný názor. Potom tady máme od jednoho z hostů, což je Fiby.cz, neboli Tonda Petrlík, takže se mu část, kde je on, líbila a líbil se mu i zbytek. Popsal ho, že zbytek dokumentu je hezký, takže děkuji též šíleně moc za názor, úžasný. Tak, tady jedna kamarádka, Lucík, věřím, že to bude dobrý, já se zeptal, tak co? Jo, bylo to dost zajímavý, velmi subjektivní a upřímný názor, který nějak nespecifikuje, jestli ten dokument byl super nebo ne, ale tady máme pokračování od Lucíka. Dobrá práce, díky moc, určitě to stálo dost úsilí, to je pravda, stálo to hodně úsilí, stálo to hlavně hodně času, hodně propagace, hodně, prostě času strašně, hlavně ty titulky, kámo, trvaly, prostě titulky trvaly od března nebo dubna až do srpna. Myslím, že titulky trvaly od března až do srpna. Takže, no, šílen.
Tak, tady je jeden z těch upřímných a nejvíc objektivních a subjektivních názorů na dokument. Tak dokument skončil a moje hodnocení, nebylo to nic profesionálního, přesně tak, je to amatérský dokument, ale bylo to docela dobrý, díky moc. Řekl si tam dost věcí o svém životě, yes, a ten konec byl taky dost dobrý, díky moc, sice trochu depresivní, ale líbil se, neměl být úplně depresivní, ale spíš upřímnej, nečekejte, že život bude na vás jako milej, to jako jste asi naivní, kámo. Ale líbil se mi a přeju ti, aby si měl krásný zbytek života, aby se ti vše už jen dařilo. Děkuji moc, bráško. Tam je zahřálo srdíčka. Úžasný názor, bráško. Máme tady názor od Jury, jednoho z hostů dokumentu, jednoho z největších hostů dokumentu, největší Marvel kanálu, bývalýho na českém YouTube a napsal super videjko ohýnek, dík, že jsem součástí vykřičník Marvel News, neboli Jura, děkuju ti moc, Juro, bráško, díky moc, taky super názor. Tak Goro řekl, že dost dobrý, věřím, že to bude mít úspěch, to ještě psal před dokumentem, Goro dělal titulky, takže viděl dokument jako druhej, protože první ho viděl můj kameraman Petr Span TV, neboli Petr Kus, neboli Lil Cheezos na Instagramu, takže ho sledujte. Dost dobrý, věřím, že to bude úspěch, díky moc. Já myslím, že si od všech dostal na hodnocení, hele upřímně ne, a i ze mnou nečekal, protože na dokument se shrnuli i hejtři, budu tady mluvit i o jednom kokotovi, kterýho jsem musel ze svýho kanálu doslova odstranit, protože prostě kokot. I ve videu si mluvil o tom několikrát, že jsi hrdý na to, co vzniklo. To jsem. Je to šílený, co vzniklo. Je šílený, že vlastně na YouTube se mi podařilo vybudovat si svoji base, fanbase, nebo rodinu prostě, takhle bych to popsal. Je šílený, že jsem v Plzni. Konkrétně v Plzni, ne v jiném městě, ale konkrétně v Plzni dost jako ne úplně slavný, jako jsou tu slavnější lidi, ty Šerak, ty vole, Kalimer a já nevím kdo další, ale že jsem na té příčce těch lidí, kteří jsou v Plzni známější, což mě těší. Nebylo to jednoduché si tuhle pověst udělat a jakoby těší mě to. Takže jsem rád, jsem hrdý celkově na to, co vzniklo, vlastně jsem na to fakt hrdý. A tady jsem se vlastně ptal na hodnocení, což je 9,5 z 10, 95%, což mi přijde dost nadsazený hodnocení, myslím si, že je to poměrně dost a nemyslím si, že by to mělo být 9,5 z 10, 95%, nemyslím si to a řeknu vám proč. Tak, máme tady názor od Bařeny.cz, což je Twitch streamerka, ne nějak výrazně slavná, ale můžete ji znát, já nevím, jo, od Flotina ji můžete znát, chodí na Flotino streamy často, anebo ji můžete znát z fotek od Flotina, nebo whatever, ty vole, jo, z toho z Batman D 2020 ji můžete znát. Napsala, že třeba místo fotek z dětství by bylo fajn vzít kameramana do pokojíčku, vytáhnout to album a povídat. To mi přišlo, ne, že bych nad tím neuvažoval, nebo nenapadlo mi to v tu chvíli teda, co jsme to točili, ale s odstupem času mi to přijde, že by to bylo strašně nudný. Přišlo mi, že jak jsem tam dal takový ty problesky těch fotek, že to bylo prostě přijatelný pro lidi, řekli si, jako nevím, jestli by byli lidi zvědaví na to, jak ukazuju ty vole tady album, kámo, že ty vole tam mám svoje koule a ještě by mi to zablokovali. Nebo ty tvoji kámoši, aby mluvili všichni na kameru než jen zvuk. Jdu to podotknout, že ty kámoši nejsou jenom kámoši, jsou to jedni z nejlepších kamarádů, jsou to lidi, kteří například Flotin a Marvel News Jura, tak jsou bigamnutý na YouTube. Flotin je největší DC kanál na českém YouTube a Jura Marvel News byl, protože už netočí, skončil už, tak byl největší Marvel kanál na českém YouTube. Teď ho nahradilo mnoho lidí, vole, co se týče Marvelu, protože Marvel je hrozně bigamnutý. A tady jako, sorry, ale s tím se nedalo nic moc dělat. Nebo ty tvoji kámoši, aby mluvili všichni na kameru na Shenzu.
Většinou jsem chtěl ten zvuk, protože vím, že není zrovna dvakrát příjemný, že já nevím, tamhle Flotin, který je unavený z práce, my budeme tamhle ty vole u sebe v práci točit a mlít o mě něco, jo? Nemyslím si, že by to bylo úplně pro něj adekvátní, myslím si, že ta hlasovka byla taková prostě, že rychlá, já jsem tam dal pozadí, dal jsem tam jméno, nic složitýho. Ten dokument je amatérský, prezentoval jsem ho jako amatérský a nemyslím si, že bych z něj měl dělat něco, co z něj nebylo. Na druhou stranu, kdyby tam byla kamera těch určitých lidí, bylo by to zajímavější. Co se týče hole, kdyby tam měli kozy, tak by to bylo zajímavější pro kluky, takže jakoby jo, ale prostě nic, ale ten názor je aspoň prostě upřímný. A já řeknu teď negativa, který jste mi řekli vy a který si myslím já ohledně dokumentu, říkám je první ty negativa, protože jich nebylo moc a potom řeknu pozitiva, kterých bylo o dost víc a i u mě jich poměrně o dost víc. Takže, co se týče negativ podle vás mého dokumentu je ten, jak jsem tam vlastně psal ty roky, ty věty, scénář a tak, tak to bylo dost basic a navíc to nepodporovalo českou diktaturu, jakoby gramatiku, takže to byla chyba, to jsem měl vylepšit, to, co používám teďka, není tak basic, vypadá to líp i na miniaturách na YouTube a nebylo by to, nepůsobilo by to jak ty vole pičovinu, kterou jsem vyrobil za pár minut. Což ty názvy, jako to byla ta nejjednodušší věc na tom dokumentu. Naflákat tam v určitý časy prostě ty názvy, to mě zabralo, kámo, třeba já nevím, plácnu 20 minut. Nebo půl hodiny. Což je easy, že jo. A to je negativum, který se zmiňoval často, s kterým souhlasím a myslím si to je, a je to moje píčovina. Prostě dělal jsem to v únoru, mohl jsem to udělat líp, je to minulost, dokument je vydaný, nedá se s tím už nic udělat. Další negativum, co jste říkali, motivační řeči, který pro lidi, kteří nemají rádi motivační řeči, anebo je prostě nějak jako nezajímají, tak jsou k hovnu. Tady to je hrozně rozporuplný, protože půlka lidí tak motivační řeči pomáhají, mají je rádi, pomáhají mi se posouvat, já jsem jeden z nich a patřím do té skupiny, že mě motivační řeč dokáže ty vole tak hypnout, že třeba zvednu 220 kg, což je halus, z jedné věty a z nějakého soundtracku a to video trvá třeba 15 sekund, tak já z toho dokážu zvednout 220 kg, protože mi to nahypne a většinou ta motivační věc, pro někoho sračka, tak je pravdivá a já se s ní ztotožňu. Druhá strana mince, s kterou souhlasím a je to negativum a zároveň pozitivum toho dokumentu, má to tam být, stojím si za tím, že by to tam mělo být, ale pochopím, když prostě lidi tu část motivační, ty motivační pro ně keci, pro nás citáty přeskočí, jo? Chápu to, OK. Nejsem ten, který vám bude vnucovat motivační řeči. Jsem ten, který rád motivuje. Dělám to často a velmi rád, protože nechci, aby děcka seděli u kompu, chci, aby něco dělali. Já sedím u kompu, jak vidíte, a kurva zvedám 220 kg, takže všechno jde do píči. A nevymlouvejte se na nějaký hovna. Takže to je pozitivum a zároveň negativum dokumentu. Tady je to hrozně rozporuplný, je to 50-50. Co se týče Vukyho, který původně chtěl být v dokumentu, co se týče mluvený části, nakonec toho litoval, mi potom říkal, tak ještě říkal jako negativum, že by rozšířil tu část o škole, abych pověděl o té škole trochu víc, abych pověděl něco o učňáku, což je true, to je zase moje píčovina, mohl jsem o té škole říct víc a o základní škole a o svým učňáku. To jsem posral, to je další negativum dokumentu, který jsem prostě mohl vyřešit. Pro mě osobně negativum dokumentu je stejný záběry, který se opakovaly furt dokola ve fitness části. Věřím, že pro hodně lidí to bylo prostě nudný sledovat furt jedno a to samý. Já jsem tam hip thrusty,
double deadlift, neboli dvojitý mrtvý tah, jel jsem ho s Kodym, neboli Martinem Lálou, neboli na Instagramu Lalis69, nebo nějak tak. Sledujte ho na Instagramu. A to je moje kundovina, že jsem si mohl s tím dát víc práce. Jo, i když ono reálně ty záběry spojit a dávat je furt dokola, taky zabralo práci, zabralo mi to 3 hodiny. Protože ty záběry jsem furt proměňoval. Hudba mi tam k tomu neseděla, prostě jsem si to tam furt nějak prohazoval jak debil, takže mě to zabralo třeba 3 hodiny, seděl jsem mu to jak kripl. A furt jsem řešil, jaký záběr se tam hodí k té hudbě a tak dále. Na hudbu si nikdo nestěžoval, to je dobře. Hudbu jsem vybral dle mýho názoru dobře. Je no copyright a jedna je dokonce z YouTube knihovny, takže jakoby myslím si, že pohoda. Co jsou negativa dokumentu? Ještě jedno negativum dokumentu je, že ten dokument mohl být možná natáhlejší, mohl být na tu hodinku natáhlou úplně. Já jsem ho dal 59 něco, teď nevím z hlavy. Já si můžu ale mrknout, viď? Dokument trvá konkrétně, já se kouknu. Koukneme, uvidíme. Zase na druhou stranu si myslím, že je ta délka přijatelná a koukatelná, že prostě si k tomu sednete, dáte si to jídlo a prostě koukáte na dokument. To mi přijde zase jako nice. A jo, vyjádřím se teď k tím dislikeům, až se kouknu, jak dlouhý je dokument. Dokument je dlouhý 59 minut 3 sekundy. Takže, tak jsem vlastně tady, kde jsem teď. Tenhle rodin. Takže asi tak. Jinak seká se mi trošku víc komp, musíte to omluvit, musím ho dát doopravdy, mám v prdeli chladič. Serem je to, kámo, nemůžu streamovat, nemůžu hrát hry, mrdám je to. Dělám jenom na tom kompu videa, koukám na porno. A to je tak všechno, vole, a točím videa, vole, a tak dále. To je tak všechno, co na tom dělám. No a mám tam, že jo, ty předlohy k artům, takže kdybyste chtěli nějaký art, tak stačí napsat na můj art Instagram, což je Dominik_arts_7805, nebo nějak tak, nebo prostě čistě Dominik_arts_7805. Ty arty jsou za pár kaček, jsou třeba za 30 korun, namaluju vám art, který je docela pěkný, si myslím, dle mýho názoru. Máte ho už na furt, pokud ho někde nevyhodíte, nezahodíte, nebo nevím, co s ním uděláte, nevystříkáte se do něj a potom to nehodíte do kože, nevím, kámo, prostě jo. Takže tak, to je kolem artu, ale to je jenom taková reklamní vsuvka. A co se týče, jakoby, jak se mi daří prodávat arty, od té doby, co to prodávám, což je cca únor nebo březen, spíš únor, tak se mi podařilo z toho vydělat už kolem 2000 nebo 2500, což je docela pěkný. A teďka další věc, negativa, disliky. Disliky jsou od jistého měsíce, teď si nejsem jistý jakýho, myslím, že únor nebo březen, jsou disliky u každého mýho videa. Je to od hejtrů, nemůžu specifikovat, odkud ty hejtři pochází, většinou mě hejtili anonymní lidi, který potom jsem zjistil, že to jsou nějaký random lidi, třeba tamhle vole z Brna nebo z Ostravy. To Brno jsem plácel jen tak z prdele, kámo, protože nevím, Brno, Ostrava, tam bych se tomu vůbec nedivil. Nebo z Prahy třeba. Takže mám tam 10 disliků a vím, že 5 disliků z toho, prostě vím, že 4 disliky nebo 5 disliků z toho, tak jsou prostě hejtři, vím to. A tak jo. A 5 nebo 6 disliků. A 5 nebo 6. A 5 a 5 nebo 6 a 5 a 5 nebo 6 a 5 a 5 nebo 6. A 5 nebo 6 disliků tak je vlastně od lidí, kterým se dokument nelíbil. Respektuju to, já vždycky říkám, že můžete dát like nebo dislike, ale co mě sere, když dáte ten dislike, napište, proč jste ho dali.
Ty dáváte lajky a napíšete k tomu, proč jste like dali. Tak aspoň napište, proč jste dali ten dislike. Já se neurazím. Já chci vědět, kurva, co vám vadí na tom daném videu, na té dané tvorbě, abych se mohl v tom zlepšovat. A když mi tam dáte dislike a nenapíšete absolutně nic, tak vím hovno, kámo. A vy furt dokola to budete dislikeovat, protože prostě vám to vadí, vole, a nemůžete dát ten odběr pryč, vole, protože z nějakého důvodu vás baví mi dávat dislikey. A ne mi kurva napsat, co tam dělám na tom videu blbě. Takže pište mi pod ty skurvený komentáře, co dělám blbě, co mám zlepšit prostě, brácho. To mě sere, teď trošku rageu, protože to moje reálně sere. Vy dáte dislike, ale nenapíšete reálný důvod toho dislikeu a to mě prostě sere. A sere to víc lidí prostě. Kámo, youtubeři, vole, kteří jsou tamhle na úrovni, nevím čeho, tak a mají z toho prach, jak jim to úplně uprdá, že mají lajky, dislajky, nebo odběry, nebo slednutí. Je jim to úplně uprdá, hlavně, že mají z toho peníze. Ale já to zatím pro peníze nedělám. Pro peníze to budu dělat v budoucnu. A to je to budoucnu, je až to, ale samozřejmě to YouTube dělám hlavně, protože mě baví a to bude platit i potom, až budu mít zpeněžnění. Jestli se teda bez zpeněžnění někdy dočkám, já předpokládám, že asi ano. Ale kdo ví. No, takže to je nějaký vyjádření k tím hejtrům, k tím dislikeům. Děkuju moc za 19 lajků, což je šílený, máme tam skoro 20 lajků, díky moc, je to od kamarádů, od lidí, od fanoušků a tak dále, díky moc, od Snowbanky, fakt díky moc všem za ty lajky a za odběry a hlavně za sledování prostě a za sdílení a prostě celkově děkuju. Jste úžasný lidi, jste úžasný. A teď se dostaneme k pozitivům dokumentu, což je za mě kamera, hudba, titulky, střih, zasazení, povídání o tom. A myslím si, že celkově jsem ten zbytek dokumentu udělal dobře, poměrně záživně a tak. A teď bych se chtěl vyjádřit k tomu kokotovi, kterýho jsem na svém kanále musel zablokovat. Měl profilovku Dominika Ferryho, k tomu radši kámu vůbec nic neříkám. Já Dominika Ferryho měl rád, ale vzhledem k tomu, co se o něm zjistilo, vole, kurva muška, tak si myslím, že je to absolutní odpad společnosti a jsem rád, že z politiky odešel. I když jsem pravičák. Jo, už můžu volit, je mi 18, takže oh yeah boy. A k tomu kokotovi bych se rád vyjádřil. Sprostě se tam navážel do mý osoby, což jsem okamžitě, dokonce samotný YouTube, protože já mám určitý slova na svém kanále zakázaný, jako je hovno, kurva, píča, mrtka a tak dále, i když já to sám říkám, vole. Ale mám to zakázaný, protože tam někdo může nadávat třeba mý snoubence nebo mým fanouškům a to mi mrdá. A já nechci, aby nějaký čurák nadával lidem, který mám rád a který mě sledujou a aby je ten hater, vole, prostě si tam navážel do mýho jména, psal tam úplný sračky. Třeba tam napsal, že to, co prožívám já, prožívá skoro každý druhý. Kámo, znám bez píči stovky lidí a absolutně, vole, bych neřekl, že každý druhý zažívá to, co já to... Kámo, to prostě bych vůbec neřekl, já nechci znít ego, ale fakt jako ne. Rozvod rodičů to postihlo půlku lidí, co znám, jo? To je poměrně normální věc. Ale že by, vole, půlka lidí byla v blázinci, pičo, tak to absolutně ne, kam. Třeba absolutně ne. Z lidí, který znám, ten v blázinci nebyl ani jeden. A to jich znám fakt kurva hodně, vole. Celý Slovany v Plzni, vole. Až po tam, ty vole, nevím co, vole, po jižní, ty vole, až mi z toho vylít lihač, až tamhle po jižní předměstí v Plzni, že jakoby nechápu kontext to, prostě to byl komentář mimo realitu trochu. Potom tam psal něco, že viděl mnoho dokumentů, jako od nějakých, který dělali od svých 15 let po 40, až po jejich 40 let. Nevím, jestli vůbec ty dokumenty existují, nevšiml jsem si to, je to možný, já neříkám, že to neexistuje, ale neskoumal jsem to, ani to zkoumat nebudu. Nezajímá mě to, mě nějaký zasranej debil nezajímá, který má 3 odběratele a naváží se do mýho jména a píše hovna. To jako mě fakticky nezajímá. Takže to je jenom vyjádření k
tomu jednomu člověku věřím, že tady možná bude někdo, kdo se ho zastane, že mi dá na video dislike, je mi to absolutně uprdele, že dáte dislike. Je mi to fakt jedno, mě ty dislike jsou fakt úplně uprdele. Ale zcela upřímně. Mě to fakt úplně jedno. Ty dislike nikdy mi nikdo nenapsal skoro, proč mi ten dislike dal, jediný, kdo kdy psal, proč mi dal dislike, byl myslím Nutibelt, Mrnight, Bařenka.cz a to je tak všechno. Ne, je Flotin třeba, nebo Anita, nebo já nevím Tomáš, tak ty jediný mi kdy napsali, proč mi ten dislike dali a ten názor byl poměrně normální. Poměrně u Flotina a u Tomáše a u Anity byl ne normální, ale prostě byl upřímný a zcela pravdivý. Takže tak. To je prostě, co bych asi tak řekl. Ten dokument, děkuju šíleně moc za ten úspěch, fakt je to halus. Já vám fakt moc díky, děkuju strašně moc mý snoubence, která ho sdílal prakticky skoro furt, i když jsem jí poprosil, i když jsem jí nepoprosil, prostě furt. Díky moc. Já se s vámi pro tohle video loučím, budu moc rád za like či dislike, budu rád za komentář či odběr a hlavně za sdílení. Já se s vámi loučím a zdar!